tady Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám u tohoto věšteckého speciálu všechny své odběratele a dále bych rád přivítal nové diváky, stejně jako náhodné chodce, kteří právě teď klikli na toto video, ani neví jak. No a ten věštecký speciál je věnovaný výkladu, proč mi nikdo nepíše. A tenhle ten název tomuto výkladu mi vlastně přišel až jako poslední, přičemž my se podíváme v tomto výkladu na spoustu otázek, které si tak klademe v průběhu času, na to, proč na nás ten vnější svět nereaguje tak, jak bychom si třeba představovali. Proč nám třeba někdo konkrétní neodepisuje, proč máme dojem, že se nám lidé vyhýbají, proč se nám nedaří setkat se s tím druhým, třeba v úrovni toho srdce. A já tady mám připravené různé karty, uvidím, co mi přijde, které použít a které ne. Začnu s tarotem pana Rohlíčka, začnu se na vás ladit. Samozřejmě tento výklad si je také možné objednat jako osobní, pokud byste přišli do mého e-shopu. Pokud byste chtěli svůj vlastní výklad, je možné si ho objednat. Tak. Odkaz dám do popisku videa, abyste ho lépe našli. Tak. Ještě mám míchat, dobře. Asi žádný spěch. No, než začnu s tím vykládáním, chodí mi vytáhnout padlého anděla, který nám to nějakým způsobem otevře. Tak který padlý anděl? Asi tenhle? Ne, ještě ne. Ještě míchat, dobře. Tak, padlý anděl Mirek. Já si ho tady najdu ve skriptech a něco vám k němu přečtu. Padlý anděl Mirek o sobě říká: jsem krásný člověk. Mnoho lidí mi řeklo, že jsem dobrý kamarád a přesto můj život je prostý hlubokých přátelství. Prý si po nich šlapu a neznám její hodnotu. Jenže nevím, co s tím, opravdu nevím. Když vás potkávám, jako by nikdy nedošlo k porozumění. Uchvátím vás tím, co znám, tím, co dám, ale seznáte-li můj život dopodrobna, zůstane vám po něm pachuť na jazyku. Možná už té doby nebudu vaším přítelem. Pouze jako člověka mě můžete ctít. Člověk může být i váš nepřítel. Začnu něco dělat, až když všechno ztratím. To mluvím jen o přátelství. V běžném životě dělám spoustu věcí. Ptám se sám sebe, znám-li jejich pravou hodnotu. Dělal bych je i potom. Žiji v pocitu, že až budu mít peníze, budu šťastný. Peníze mě zotročují. A pak by tady byl ještě vzkaz pro vás. Nechtěli jste si připustit, že na tomhle člověku jste dočasně závislí. Dočasně, protože skrze toto uvědomění si už více nebudete přát dále na něm viset a uděláte rázné kroky. Tedy opustíte člověka, na kterém vám až dosud nějakým způsobem záleželo. Buďte však klidní, není v tom žádné odsouzení, jen přání žít jinak a ne podle jeho představ. Z dlaně do dlaně přelijete loučení. Skrze druhé si uvědomíte, jaký život
vlastně chcete žít? Jakou domácnost chcete vést? Jak má vypadat váš dům? Dejte si pozor, aby vaše přání nebyla pouhou negací představ ostatních. Karta také ukazuje, že provedete změny v chodu práce, uděláte si víc času na sebe a hněv transmutujete do přání ke změně. Padlý anděl Mirek vás učí chaosu. Nemusíte mít všechno nalinkované, načinčané a podobně. Zaskočí vás nečekaná návštěva, když nemáte uklizeno a je to jedno. Pokud se cítíte v napětí a ostatní lidé vás štvou, běžte stranou, křičte, dupejte, 15 minut je tak akorát. Jinak by se mohlo stát, že si to život vybere v podobě úrazu zápěstí, kotníku, pak budete plakat rádi. Uleví vám to od bolesti. Uvolněte se do chaosu, co na plac jsou věci, které nezměníte. Změnit můžete jen sebe. Takže se uvolněte a přijměte ten chaos života kolem sebe jako přirozenou součást. Pokud to není váš chaos, nemusíte za něj přebírat odpovědnost. V každém případě užít si ho můžete. Energii, kterou takto ušetříte, nasměřujte na něco, co vás baví. Není nic krásnějšího, než válet modelínu mezi tunami nádobí v kuchyni, někde poblíž umyvadýlka na koši válečkem, který není umytý, protože dřes je úplně plný. Chce-li se vám brečet, brečte. Uvolněte se do tohoto chaosu. Ve výsledku to bude osvěžující. Pouze odevzdáním se lásce spočnete v obětí anděla Mirka. Pouze odevzdání se lásce a ničím jiným. Takže to je poselství Mirka, který nám právě teď otevřel tento výklad. Je tu nějaký smutek. Je tu nějaká melancholie. Je tu nějaké zasnění. A to je důvod, proč s vámi druzí nekomunikují. Je tu chybné vidění světa. Vidíte víc stínů než světla. Víc se bojíte než abyste se odevzdali tomu, co je. Hádky, nedorozumění. To by mohly být v momentě nějakého setkání. Tak s vámi raději druzí nekomunikují. Mohly by tam vyplynout nějaké nevědomé obsahy, mysli. Touha po vztahu, touha po štěstí, rodinném štěstí, druhé odpuzuje. Cítí to víc než jako rodinné štěstí, jako pytel, který se na ně pověsí, který je táhne ke dnu, zatímco oni potřebují plavat vzhůru, k hladině. Zdá se, že procházíte úplně zcela něčím jiným, než co ukazujete, než co zcestně vyzařujete. Zdá se, že zcestně vyzařujete všechny barvy, tak jako jsou tady ty barvy v mráčcích kolem pana Rohlíčka. Se s ním vyzařujete lásku ke světu a zcestně vyzařujete na sociálních sítích. Zcestně vyzařujete v podobě
kočiček a tulipánů v profilovém obrázku. Scestně vyzařujete v podobě falešných mouder, které sdílíte, jakože láska je to nejdůležitější v životě a u toho obrázek zapadajícího slunce. Obrázek palmičky na pláži s citátem "Štěstí je pomíjivé". To všechno se zdá, že souvisí s nějakým scestným vyzařováním. Nevypovídá to nic o vás. Karta světa ukazuje na scestné vyzařování v internetovém světě. Neochota ukázat svoji tvář, neochota být sám sebou, ale ochota přebírat to, co mi nepatří. Myšlenky víc sdílím a obsah, který se mě netýká, než abych sdílel svůj život. Jsem tady jako pan Rohlíček zalezlý ve své ulitě a víc šmíruju, než sdílím ze svého skutečného života. Bojím se vlastně své velikosti a scestně vyzařujete jakýsi pomyslný konec svého světa. Na co si máte dát pozor v komunikaci, je snaha odpovědět všem v reálném čase. Je vidět, že si nedáváte prostor na to věci si procítit, promyslet. Nejraději byste odepsali všem ve stejnou chvíli. Rozvíjíte nějaké nitě konverzace namísto toho, abyste z té konverzace poodstoupili a třeba odpověděli za 2, za 3 dny. Na to si máte dát pozor. Zároveň nemáte ale skočit na to, že v komunikaci usnete, tak asi jako pan Rohlíček. A že budete čekat na nějakou příležitost, že vám někdo napíše. Vy sami můžete někomu napsat. Nemusíte čekat, až to udělá on. Radost druhých lidí, jejich vlastní životy a jejich vlastní příběhy, přátelé a jejich vlastní aktivity, to je všechno oprávněný důvod, proč vám nemusí odpovědět. A vy sedíte na druhé straně a čekáte. A oni se zatím radují. Vy píšete, halo, jsi tam. Proč neodpovídáš? A ten druhý zatím se svojí kamarádkou po sobě střílí na laser game. Nebo je zrovna na ruském kole. Prostě žije nějaký svůj život a je to oprávněný důvod na to, proč neodpovídá. Zdá se, že to, co se vám nejsnadněji sdílí, jsou bolesti, trápení, naštvání, zahlcení. Ale zdá se, že že to není to gro toho vašeho života. Že vlastně je to taková komunikační hra z vaší strany.
Ty jo, to byl ale zase den. Jsem se z toho úplně hotová. Jo, to vyjadřuje tahle karta. Že vlastně se ztotožňujete se svou únavou, se svými bolestmi a je to vlastně částečka toho, proč vám někdo nepíše. Ano, může se toto sdílet, ale v jiné formě, někde jinde, v jiné příležitosti. Při jiné příležitosti. Chodíme, že aby se něco změnilo, tak je potřeba být víc zaměstnaný. Mít víc na práci. A měl bych být trošičku víc nedostupný pro spoustu věcí, které dělám. No, tak nemůžu být prostě online, nemůžu teď psát, protože zrovna teď se věnuju své vánočce, kterou peču. Nebo svému makovému koláči, který připravu. Nebo tomu, že přeorganizovávám balkon, přerovnávám na něm věci. A nebo protože teď právě chci šít zrovna nějakou deku. A nebo jdu na vycházku. Že tahle karta, jako kdyby vás zvala víc do aktivity, aby ten váš život byl víc jako akční, aby tam nebylo tolik prostoru na to čekat, na nějakou odpověď. A tady máme vlastně to, čím si nejvíc ubližujeme, když čekáme, že nám někdo napíše. Máme tady osmičku holí. Honem, rychle, rychle, teď napiš. Teď nejlíp, teď hned, kdyby si napsal zpátky, bude to to nejlepší. Chci tu odpověď znát hned. Je to karta rychlosti. Vlastně to je jediná časová karta v balíčku tarotu. Takže já si ubližuji tím, že si chci jako počkat na tu zprávu, nejlíp v reálném čase. A ubližuji tím sobě, ale i tomu druhému, protože mu to vlastně vyčítám. Jak to udělat, aby mi napsali? Mě chodí pod touto kartou, že si nemusím vědět s něčím rady. Můžu někoho požádat o radu. A trošku to souvisí i s touto kartou, že mohu být taky v některých věcech bezradný. Nemusím všechno vědět. A zdá se, že lidé kolem vás nejvíc reagují na to, když jste bezradní, když nevíte, jak dál. Že by vám mohli dát nějakou radu. Jakmile budete všechno vědět, všechno znát, budete mít připravenou odpověď na jakoukoliv otázku, tak tam není moc prostoru, aby ti druzí vám mohli něco povědět. Pak je tady ještě další krok. Třeba si napsat někomu o adresu, že byste mu chtěli poslat nějaký dáreček. Je tady totiž cítit, že je potřeba vztahy budovat ještě víc plastičtěji, ještě jinak. Nejenom povídáním, psaním na internetu, na WhatsAppu, na messengerech. A nejenom psaním dopisů,
SMSek a podobně, ale také tím, že k tomu přidám nějakou hodnotu. Budete sedět odpoledne doma, nebudete mít co na práci a přijde vám, že často myslíte na Roberta a najednou vám pinkne do oka knížka a vy si řeknete, jo, to je přesně pro něj ta knížka. Nebo budete často myslet na svoji kamarádku, Milunu, a řeknete si, tyjo, ty bych ráda uháčkovala čepici. A uháčkujete jí čepici. A když to budete mít, to pak té osobě můžete napsat. Čau Miluno, ráda bych ti něco poslala, můžeš mi dát adresu? A tím, že uděláte něco takového, nějaký takový krok, tak tím se víc otevře než 10 zprávama. Není to, že byste si toho člověka kupovali, chodí mi, že si ho víc vážíte. Že mu věnujete víc času, než nějakým bombardováním zprávama. Jo? Chodí mi víc hmotnějších dárků, jako pro utváření vztahů. Jako třetí, další krok. Tady máme 7 mečů. Tak, jak to udělat, aby mi napsali? To je karta vlastně ztrát. Pocitu okradení. Beru si něco, co mi nepatří. A chodí mi pod tou kartou, že si nemůžu nic vynutit. Nemůžu mít něco, co mi nepatří. Třeba mi zrovna toto přátelství nepatří. Třeba zrovna toto přátelství není mé. Třeba někoho sleduju na Instagramu a posílám mu zprávy. On občas odepíše, občas ne. A vy to cítíte najednou na silu. A připadáte si hloupě, jo? Že nedostáváte odpovědi. On může žít svůj radostný život. Nemusí to být přátelství zrovna vhodné pro vás. Takže jako další krok tady je věci si nevynucovat. Když se ptám, co za to, tak mi chodí, že pokud chcete, aby vám trošičku nebesa pomohla, tak se potřebujete více radovat sami o sobě. Potřebujete mít naplněný život radostí. Nemůžete čekat, že ti druzí ho tou radostí naplní. Druzí tady nejsou proto, aby rozbíjeli vaši nudu všedních dnů, vaši pochmurnou náladu. Druzí tady nejsou proto, aby vás zachraňovali. Vlastně mi chodí, že byste se měli stát takovou hrdinkou z Miyazakových filmů. Třeba Kiki, nebo Naušikou, kým ještě, princeznou Mononoke, kdy žádná z těch hrdinek vlastně nečeká na zachránce. Ano, chce mít třeba nějakého přítele, průvodce, oporu, ale nepotřebuje zachránce. Takže, aby nahoře mohli začít trošičku pracovat pro vás, potřebujete vytvářet prostředí, ve kterém se vy budete cítit dobře a radostně a ve kterém, když se ten člověk, o kterého stojíte, objeví, tak pro něj to bude jako takový malý ohňostroj radosti. A ne, že vstoupí do nudy
a do šedivých dnů vašeho života. Že s tím musí jako něco udělat. Když se ptám konkrétně už třeba na sexuální vztahy, které nejsou šmrcnuté ani láskou, ani přátelstvím, tak tady je vidět, že ti druzí s vámi nekomunikují v momentě, kdy se necítí. Že v těch sexuálních vztazích tady jde hlavně o setkání v radostné energii a ne v energii nějaké tíhy a platí to tady obou straně. V případě zamilování je tady vidět, že tlačíte až příliš na pilu. Tady se vám druhý neozývá, protože je třeba rozmrzelý. A je jedno, jaký je ten důvod. Třeba váš milenec, který je ženatý, řeší něco doma. Nebo vaše milenka je rozmrzelá, protože se necítí dobře ve svém těle. A nebo vy sami se necítíte dobře ve svém těle, a necítíte se šťastní a milenka, milenec vám neodpovídají, protože jsou zaujatý něčím jinde, něčím jiným, něčím zářivějším, něčím šťastnějším. V případě té lásky je vidět, že tlačíte sami na pilu. Ta síla tady ukazuje, že vkládáte moc síly, moc chtění do toho druhého získat. Že neumíte z toho vystoupit, že jste v tom chycení a ať se snažíte, jak se snažíte sami, vlastně nevíte, jak to přestat dělat, jak přestat psát. Je tam něco silnějšího, co vás nutí psát, dělat nátlak a tak pořád dokola. Pokud se jedná o přátelství, tak tady máme rytíře kalichů, který ukazuje na to, že ti druzí vám nemusí psát, protože se bojí vašeho přátelství. Bojí se vaší otevřenosti. A nebo, to je ta lepší varianta, to kvitují s povděkem. Přijde mi, že ta karta je tady příznivá oproti těm předchozím. Takže přátelství, když budete budovat, tak se vám nejlépe povede. Když se podíváme na mix toho všeho, co znamená, je tu někdo, koho chci, protože se mi líbí, je tady někdo, koho miluju a zároveň sebe byl můj přítel, tak je vidět, že tam hraje převážně roli zamilování. Sedmička kalichů je vlastně takové to růžové vidění vztahu. A vlastně si to celé komplikujete tím, že nevíte, co přesně chcete a co u daného člověka hledáte. Chodí mi, že ten mix v tom vám bude nejméně dobře, protože ten druhý člověk se v tom nebude orientovat. Zvlášť ne, když vy sami nemáte jasno, co chcete. A pokud se podívám na, ani ne tak na přátelství, jako takové to kamarádství, jako mít nějakého buddyho, tak tady máme kartu vítězství. Protože v tom být pro někoho buddy je nezávazné, druhého nesvazuje povinností. Je to vlastně jakási karta, chce se mi říct, čistého záměru, že tadyhle, jako kdyby to bylo čisté. Ve všech těch předchozích případech je nějaké očekávání. Takže až tady bude nějaký buddy, nějaký kamarád, který nemá žádnou povinnost vám psát, volat, navštěvovat vás, ale přijde, protože zrovna chce, zrovna se vám ozve a vy to s ním budete mít stejně, tak to
zdá se bude nejlepší. Ostatní je jako kdybyste k tomu druhému, zatímco se s ním bavíte, jako s nohou posílali nějaký smyčky, kterými si ho chytíte, jo? Že tam je hodně jako vedlejších úmyslů. Podíváme se, co můžete čekat. Řekl bych, že do 3 měsíců se vám může podařit začít budovat nějaký ten vztah skrze ten dárek. Takže pokud se rozhodnete pro někoho něco udělat, vyrobit nebo mu poslat nějakou maličkost, tak mně přijde, že to začne fungovat. Ale chodí mi, že to je jako z vaší strany ne věcí jednoho dárečku. Asi ženy to znají, tak jdou na návštěvu a vezmou něco dobrýho kamarádovi, přinesou mu jednou lahev vína, po druhý mu přinesou juice a nějaký dobrůdky. Tohle je něco podobného. Tady vidíme to odhodlání. Tady je to dané na 9 měsíců. To znamená, je to jako hodně dlouhodobá záležitost. Pokud chci, musím v tom pokračovat. Nemůžu toho nechat. A chodí mi pod touto kartou, když už jsem aktivoval přátelství dárečkem, tak po nějaký době třeba půjdu po ulici a uvidím ve výloze koženou bundu, taky vyfotím a pošlu ji se zprávičkou kamarádovi. Úplně ji na tebe vidím, teď jsem narazila na tuhle tu bundu. Něco ve smyslu, že posílám takové zprávy, které ukazují spíš na zájem od toho člověka, než že já potřebuju něco sdílet, abych se cítila líp. No a je tady zajímavá tato karta, 10 mincí, kde vidíme stále pana rohlíčka, paní rohlíčku oddělené stěnou. To znamená, pořád tam může být něco mezi vámi, vzdálenost, povinnosti. A proto je tam dobré nemít ta očekávání. Protože jinak se pak naštvu po té době. No tak se tady tak dlouho snažím a zase nic z toho. A samozřejmě to nejsou očekávání vědomá, to se potom jenom děje. Tak se podíváme na to, na co se máte vykašlat, jo? Tak, máme tady 8 mincí. Vidíme tady pana rohlíčka, jak se dívá do zrcadla a je spokojený sám se sebou. Je spokojený se svou situací. Je spokojený s tím, co vidí. Mně chodí pod touhletou kartou, že se mám vlastně vykašlat na to, jak vypadám. Abych nevztahoval nezájem druhých lidí ke svému vzhledu. Že tady je nějaké hluboké přesvědčení, že to, jak vypadám, je důvod, proč mi nikdo nepíše, proč mi nikdo neodpovídá. A není to přitom pravda. Zároveň se tady ukazuje na velkou povrchnost ve výběru. To je zajímavý. Protože se máte v zásadě vyhnout tomu, abyste byli vybíraví. Abyste si vybírali, s kým budete kamarádit, s kým kamarádit nebudete, jak má vypadat, nemá vypadat. Že tak, jak vám záleží na svém vzhledu, tak vám záleží i na vzhledu v případě těch druhých lidí. A bude se to týkat zejména těch, kteří se do někoho zamilovali a chtějí ho získat. Takže je tady vidět
že byste se měli v zásadě vyhnout tomu, že si budete vybírat přátelé, ale nechte i také do svého života vstupovat nové lidi. Navazujte nová přátelství, nezaložená na vzhledu a na zjevu. Proč byste nemohli kamarádit s Ditou, která je stará, nemá zuby, a která nemá na nový kožich, nebo na nový boty, nebo... Proč byste se na ní měli dívat z patra? Proč by měla být jenom proto, že není dostatečně bohatá? Proč byste na ní neměli brát ohledy? Proč byste ji nemohli být dobrou kamarádkou, jenom protože je z jiný sociální skupiny? Tady mě chodí u těch karet hodně, jako. Nevím proč, ale hodně mi tady chodí jako opovrhování těmi dole. Něco, jako že tam je kalkul, jako vypočítavost v tom, co mi ten druhý může vlastně přinést ze společenského hlediska. Zkuste jenom si vzpomenout, jo, jak když si projdete svůj den od rána do večera, koho potkáváte a komu věnujete pozornost, komu vůbec. Nad kým se tak jako pozastavíte ve smyslu, no to teda tohle si vzala na sebe. Jo, něco, že si nemusíme uvědomovat, že nad někým ohrnujeme nos. Může nám to běžet někde na zadních kolečkách. Ale co když zrovna, když nastupujete do autobusu, ta osoba, která sedí poblíž řidiče v těch ošuntělých hadrech, může být vaše dobrá kamarádka? Co když to není ta zářivá vzadu, která je veselá a srší štěstím? No? Dobře, jak tedy zvýšit svou atraktivitu? To nám ukazuje sedmička holí. Spíš tím, co dokážete. A tady ne slovy, ale nějakým vítězstvím v určité oblasti, že se vám něco podaří. Takže vlastně jako kdyby mělo jít do ústraní to, proč vám někdo nepíše, že by mělo jít do popředí to, co vy můžete přinést světu, čím můžete být užiteční a tam jako nasadit síly. Že mi i tady chodí, že spoustu jako těch smutků, že mi nikdo nepíše, že na mě vnější svět nereaguje, je spojený s tím, že vlastně sám nic tomu světu nepřináším. Že mu nic nedávám z toho svého bohatství, času, kterého mám. Jo, že tam není snaha objevit třeba, co mě baví a jít si za tím. Přičemž tady je na té kartě vidět, že pan Rohlíček vylézá na ty hradby a dává o sobě vědět tomu světu, že zvítězil. A všichni ho vidí. A zas mi tady chodí, protože ho všichni vidí, že také dobře umí propagovat sám sebe. A když se vrátím k začátku, tak zcestná energie, zcestné vyzařování. Mám na profilové fotce obrázek fialky, štěněte, svý dcery, namísto toho, abych tam byl já. A sdílím něco z toho svého života, nabízím něco těm druhým. Není tam až příliš velký strach z toho, že ztratím svoje soukromí. A možná jsou to jenom takové řeči, možná bych si taky mohl poupravit soukromí na sociálních sítích. No jo, ale vědět jak na to, že jo? No a ten čas, co s tím strávím, a co kdybych si ujasnil, kdo je můj přítel blízký a kdo není můj blízký přítel a komu dám tahle ta práva a komu... Že tady je cítit v těch kartách i hodně takové lenosti, jako spravovat si svoji virtualitu, mi chodí říct. A vaše fyzické tělo by chtělo něco nového v tuhle tu chvíli. Touží po něčem novém. Touží se odklonit od toho starého.
že vaše fyzické tělo se potřebuje odklonit od něčeho starého, něčeho, co už s ním nerezonuje. Teď my víme, že se máte vykašlat na vzhled. Tady to tělo, ale může mít dojem, že by mu prospělo třeba, kdyby si šlo zabruslit, zajezdit na lyžích, vykoupat se v řece, opalovat se. Ono něco chce, to tělo. Vy to víte, co chce. Ale nedáváte mu to. A mně přijde, že vaše tělo vás může také trošičku vést tím správným směrem, jako kde navázat přátelství. Třeba navážu přátelství víc v posilovně, než na sociálních sítích. Nebo v Sokolu, nebo v tanečních, nebo to tělo vás povede těm novým začátkům. Duše chce hodně vítat. Chce hodně vítat lidí ve vašem jako životě. To znamená, vaše duše chce, aby někdo přišel na návštěvu. To znamená, že aby se uspokojili svou duši, tak kdykoliv, kohokoliv budete chtít pozvat, vždycky to nezapomenete zmínit. Tak co, a kdy se stavíš na kafe? Tak co, kdy pojedeš do Prahy, nestavíš se u mě doma? Jako vždycky to vkládá do těch hovorů. Ta pozvání tam musí být vyslovená. A ta duše se tím jako upokojí. A ono to začne pak fungovat samozřejmě. Když to bude upřímné, když to budete tak cítit, tak skutečně ty lidé za nějakou dobu začnou za vámi docházet, dojíždět. Ale vezme to nějaký čas. Čtyřka holí, 4 měsíce, 4 roky. Je to nějaká konstantní práce. Srdce. Vaše srdce ví, řekněme to takhle. Vaše srdce ví za každých okolností. A chodí mi říct, být dobrosrdečný. Být opečovávací. Potřebuji mít víc takové té hostitelky v sobě. Nebo hostitele. Jo? Nebo se to učit. Učit se být pohostinný. To srdce je i o vytváření atmosféry příjemné. Jo? Když ke mně přijde někdo na návštěvu, vytvořím dobrosrdečnou energii. Tím, co přinesu na stůl, tím, jak toho druhého uvítám, obejmu ho, když přijde, anebo tam si rozpočtě s ním podám ruku, dám mu pusu, nebo mu nedám pusu. Jak to udělám? Ta krávna kalichů mi říká, je to přirozené pro to srdce. Srdce ví, srdce mě může přesně říct, jak to mám udělat. Hlava bude hledat, jak z toho rychle ven. Tam potom můžou vzniknout rozpačitosti. Srdce ví, hlava to chce vymyslet a pak je to vlastně rozpačité. A intuice, a ta se nám tak jakoby spojí s tím Mirkem, také ví, že některé vztahy pro vás nejsou a že je třeba je ukončit. A i to tělo to trošku ví. Takže když se vrátíme k poselství toho Mirka, ne každý bude vaším přítelem. Ano, můžete si oplakat konec těch přátelství. Jako syntéza
vám to vychází páže holí, což je karta zpráv, karta novinek, posílám zprávy. A taky mi chodí, že dobře se vám budou udržovat přátelství s někým ze zahraničí, s těmi, kteří jsou od vás daleko. Že, nebo jsou od vás daleko. Že to, co je ve vašem okolí blízko, nemusí být nutně tak dobrý materiál pro přátelství, jako ti, kteří jsou dál. Takže zejména opečovávejte vztahy na dálku. A nedělejte si hlavu z toho, že třeba právě teď kolem vás nikdo není. No a vaše vlastní pravidlo zní, jaké si to udělám, takové to mám. Protože tady máme spravedlnost. Spravedlnost, která svou levou končetinou nasává potřeby všech a pravou stanovuje řád. Proto říkám, jaké si to uděláš, takové to máš. Tady když věnujete čas, věnujete energii tomu všemu, tak se kvalita vašich vztahů prohloubí. Hodí mi na závěr vytáhnout kartu Anděle Hvězdného Avalonu, která nám to shrne, o čem to pro vás vlastně bylo. Pemajel, splátka negativní karmy. Můžete to vzít. Můžete to vzít jako, že tímto procesem, do kterého vstupujete, začínáte splácet svoji negativní karmu. Ať to znamená, co to znamená. Třeba chyby, které jste udělali ve vztazích v minulosti anebo v minulém životě. Jiná karta říká, chráníš se a ochraňuješ druhé. Rozdávej z nevyčerpatelného zdroje bohatství. Máš na to. Věnuj svůj záměr nejvyššímu dobru a následuj svou vizi. Následuj svou vizi. A záměr, který věnujete nejvyššímu dobru, to je vlastně odčištění těch chapadel a těch las, které do těch vztahů házíte, jak si chcete ty druhé přitáhnout. Chyby, které děláš, jsou splátkou negativní karmy. Když se vám něco nepovede, když se vám nepovede nějaké přátelství vybudovat a uděláte nějaký kopanec a ten druhý se na vás naštve, tak to berte tak, že jste tím splatili negativní karmu. Tečka. A neobvinujte se tam víc a puste se do budování dalšího přátelství. Nemáš na výběr, jsi pod periskopem a chodí mi, že v některých vztazích skutečně nebudete mít na výběr. Některé vztahy se budou muset zakončit právě proto, že jste pod tím periskopem. Že vás teď ze zhora sledují. Že splácíte negativní karmu. Takže i ten důvod duchovní, proč vám nikdo nepíše, může tkvět právě v tomhle. A ještě se podíváme, jak se vyladit energeticky, abyste do toho procesu skočili radostně. Duchovní mapy. Chodí mi, že tohle to byl dostatečný návod. Duchovní mapy. A jenom následovat duchovní rady, které už máte, znáte, víte o nich. Vzývání sil, které je nahoře, ukazuje ještě na jednu věc a na to, že nedostatečně využíváte takhle. Nedostatečně tvoříte přátelství s vyššími silami.
vlastně po vás se chce, abyste vzývali síly, aby vám pomohli, když si můžete udělat sami rituál, můžete jít do přírody a najít si tam nějaký strom, požádat ho o pomoc, požádat božstvo o pomoc, se kterým jste spojeni, a můžete udělat rituál odevzdání, a můžete přinést nějakou obětinu, kterou u toho stromu zakopete, něco velmi cenného, a co dáte jako takovou splátku toho, proč by vám nahoře měli pomoct s tou záležitostí, pokud se cítíte začarovaní. Zajímavé je, jak krásně ty karty barevně ladí k sobě. Možná, že i ty barvy mohou být pro vás dobrým pomocníkem. Nezapomeňte, že Vemajel se dá koupit na Redbubble v podobě třeba šátku. Odkaz je v popisku videa, tak mrkněte na Redbubble. Spojení s nebesy. Uvědomovat si svoje spojení s nebesy. No a ještě, když jsme u té karmy, tak se tady mrkneme na karmický uzel. Je to tok. Teď mi tady spadla tuška, jak jsem si brala skripta. Tak, podíváme se na tok. Co nám chce říct? Co splácíte? V minulém životě jste byli pro mnohé oporou a cítím, že ta energie se prolíná i do toho, co teď žijete. Vidím tady život naplněný, ve spokojenosti, vidím cesty, které jste vykonávali, práci, kterou jste udělali, příležitosti, které jste využili. Zkrátka, stali jste se velmi žádanými a užívali jste si to. Tak proč ne teď? To je přesně archetypální vhled karmického uzlu tok. Takže ziskem pochopení je pro vás skutečně tajemství šťastného života. Jenom jedna zmínka, jak zmiňuje grožňanské mystérium, neusni na vavřínech. Všechno je v pohybu. Proto ta informace o tom čase, že to vezme nějaký čas. Tak výborně. Takže pro vás to bylo jenom takové shrnutí. Vy tohle to vlastně všechno víte. A možná jste to chtěli jenom pojmenovat. Zdá se, že tohle nebylo nic objevného pro vás. Tak já vlastně za to mám radost. Tok mi ještě říká, měl bych poděkovat za to, co bylo. Měl bych se tomu hluboce uklonit. Takže i poděkovat za minulá přátelství. Tak možná to teď uděláme společně s tím, než skončí toto video. Namaste.